Pomsta je sladká. Je tady pomsta a při pondělku další objednávka. Na telefonu už je Silva. Silvo, ahoj. Ahoj, Vláďo. Tak co pak se děje, povídej. Prosím tě, jsem úplně strašně naštvaná, protože dělám květinářství a naše šéfová na nás hodila manko, prosím tě, přes 2000, to úplně šílený. Samozřejmě všichni víme, jak to tam chodí, všechny ty peníze bere z pokladny a dává je svému rozmazlenému synáčkovi. Vůbec se nám to nelíbí, je to hrozný. Dobře, my se zkusíme pomstit, tak vydrž, jo? Dobře, vydržím. Haló? Dobrý den, to je prosím vás Iveta Lou... No, telefonu. Ježišmarja, kolik je hodin? No, já vím, že je pozdě, ale takhle já od vás potřebuju pomoct. Ježišmarja, jestli potřebujete kytky, tak otvíráme. Až nějak ale, ráno, ne, tak takhle, ne takhle, touhle dobou. No dobře, tak jako chápu, tak mi aspoň řekněte, jestli jsou ty vaše kytky jedlí. Je. No, jestli jsou jedlí, já mám totiž rozetananácký hlad. Takže, já to vám asi já nepomůžu. No, to vy mě necháte umřít, jo? Já jsem u vás v prodejně. Cože? Ano, já jsem tady zavřený a nemůžu se dostat ven. Ježiši, jak můžete být zavřený u mě v prodejně? Normálně, prostě jsem přišel, nakupuju a pak prostě to na mě přišlo, dostal jsem bolesti břicha, tak, no poslouchejte mě, vám to vysvětluju, prostě dostal jsem bolesti břicha, tak to prostě na mě přišlo, prosil jsem prodavačku, myslím, že na ní volali jako, že na ní volali Silvo a ta mi pomohla. A ona vás tam pustila, jako no, jo? No, na WC, prostě, no. Jak na WC? Já jsem prostě vysílením a vyčerpáním na tom záchodě usnul, no. Cože? No a když jsem se probudil, tak bylo prostě všude zasnuto a nikde nikdo. Já... Počkejte, ale já neslyším vůbec žádný alarm, to já... jsem dělal... Nic tady nehouká. Nebo něco. Nic tady nehouká, to jsem se taky divil, že se nic nezačalo tady dít. No, jak to... Tak to zase zapomněli zakódovat, ale no. To není poprvé ani naposled, ale já už musím zešit to. Ale já mám, prostě hlad. Ježiši, nic tam nejeste, prosím, tam není nic kýlu, to není nic prostě jedlýho. Ježiši, co to bylo? Co tam vyvážíte se štěně? Já teď tě tady sakrat má, já tady prostě jsem asi něco schodil, je mi zima a... To snad není možný tohleto. Když jste zpátky na ten záchod, nebo jste tam sedět a tam je taková stolička vzadu, hned za záchodem. A hlavně nikde do neleste. Vy tam zničíte, uděláte škody, už takhle se stoupně vyřízená, pro boha. Počkejte. Ne, nic, když nikam neleste, bože můj bože. To sebej možný tohleto, já jsem úplně vyřízená. Pomsta je sladká. No my to zase taky jedlo, asi už úplně zblázníme. Halo? Tak kdo? No tady sama. Silvo, vy jste tam taky? Vy jste tam si chlapem? No ne, to je všechno vymyšlené, my se vám chceme akrát pomstit. Jako vy berete z kasy normální peníze pro svýho syna. Úplně bůhví na co. A budete to házet na nás, co to myslíte? Co si to ty jedna? No počkejte, no my si to teda líbit nenecháme, nechci mě taky jednou domluvit. My vás dáme k soudu, už jsme se s kolegyněma domluvili na vás. K soudu, jo? K soudu? No to si ještě povíme hezky v práci, už jsme se na tom dohodli i s majitelem, ten už to všechno ví, takže to ještě uvidíte. Ty to dovoluješ, jedna šudzo! Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.